Turnaje v Malé Kopané jsou v plném proudu. Další z nich se uskutečnil v Chlebičově, a to již čtvrtým rokem. Letos se jí zúčastnilo 12 týmů. Turnaj se hrál systémem každý s každým, kdy mužstva byly rozděleny do dvou skupin. Hrálo se jedenkrát 10 minut. Posléze dva vítězové skupin hráli mezi sebou semifinále a posléze finále semifinále, a finále se hrálo systémem 2x8 minut. Večerní zápasy za umělého osvětlení se však nenesly bez problémů. Jednou zradila technika. Turnaj měl velmi dobrou úroveň, i když nám trošičku nepřálo počasí, a v průběhu jednoho utkání zhasli dokonce i světla, tak se nám podařilo to dohrát a mělo to dobrou diváckou kulisu, a já si myslím, že příštím roce se tady opět sejdeme už při pátém ročníku. Po druhé vznikaly neschody mezi rozhodčím a některými mužstvy. Právě boj o třetí příčku rozhodly až penalty a v těch zvítězil dorostenecký tým z Hlučína. Přišel jsem tady s klukama z Hlučína, kde jsme prostě byli jednoznačně nejlepší jak hrou, tak výsledkově, ale bohužel tady rozhodčí prostě nepřijali prostě naše kvality a v posledním finálním zápase si vymysleli pět nám penaltu a odsoudil nás o třetí místo, kdy jsme hráli tady s borcema z Krnova, kteří měli tu samou smůlu, kde rozhodčí opět poškodil, takže jsme takové dvě smutné mužstva hráli o třetí místo a nakonec jsme se smáli my a šťastnější na penalty jsme vyhráli, takže s třetím místem můžeme být spokojení, i když tady mám výtku prostě k rozhodčím, ale třetí místo prostě bereme a těšíme se na příští rok. Na druhém místě se umístilo mužstvo KD Opava a vítězem a zároveň přeborníkem SK Viktorie Chlebičov se stalo domácí družstvo. Z Chlebičova Simona Janíková.